Takže čau lidi, vítám vás Alex Place prvního videa. Máme tu Happy Wheels a jsme tu dva, je tu Darkus, ale on teď není doma. Já jsem mu chtěl zavolat na Skype, ale on tu nebyl, takže jsem tu já, Maneplik, mám svůj osobní channel a on se bude ještě vytvářet, takže pustíme se do hry Happy Wheels, je to první díl a bude to takový Pogo Jump. Ano, je to Pogo Jump, já to stříhnu a až se mi to načte, tak budu zpátky, takže střih. No, takže jsem tu zpátky. Už se můžeme vydat do prvního a to je od do Buskuse. Takže takový, jakoby, že si to prostě přeskakujete tím pogogem. No, takže takový prostě taková zábavná věc. Ok, jsem tu zpátky, trošku se mi to laglo. Nevadí, jdeme hrát. To přeskočíme. Hard. Oh, moje legína. Expert. Kdo by tady expertem nebyl, že jo? Ne, to se dělá. Ježiši. Tak to asi nedáme. Ježíš. No, já nevím, čím se teď jakoby skrčuje, jakoby, že já jsem to už hrál, ale prostě, že myslím ne citrolečkem, ale čím jiným. Já to stříhnu, až to budu mít, tak zase pustím nahrávání, takže střih. Takže jsem tu zpátky, už jsem to udělal. Trvalo mi to asi 10 minut, ale nakonec jsem přišel na to, že se to má udělat, jakoby, že aby jsem se neskrčoval, ale prostě jsem první tam dal nohy. Tady. A už to budeme mít. Takže, dobrý, dali jsme to. Ok, jdeme na další level. Tak, Pogo Jump. Justin Bieber. Ok. Good. Klidně mi vytvořte nějaký level a napište mi do komentářů, rád by jsem si ho zahrál. Ok, takže máme to, teď ještě tohle. Tak, YouTube Pros Master. Oh. Ok, co to budeme mít? Takže já to stopnu. Ok, takže stop. Ok, jsem tu zpátky, už to máme. Jakoby, že se by to zase nějak laglo, já se omlouvám. A teď to musíme nějak dát. Ježiši. A je to moje naše první video, protože že jsme si chtěli natočit spolu, tak jsme si udělali nový channel, tak jsme si rozhodli natočit Happy Wheels. Oh.
No, nevadí, já už se s váma pomalu budu loučit, protože asi to není možný udělat. No, takže já se s váma loučím, uvidíme se u příštího videa, příští díl bude u Darkuse, já se s váma loučím, samozřejmě napište nějaký koment, takže čau.